Milí přátelé, ahoj, tady je Mína Šťastná, šťastnilidé.cz. Venku pokračují pekelné teploty, ačkoliv za chvíli tady máme září, tak třicítky se nechtějí vzdát své vlády. Na zahradě už nám ledaco zdozrává, tak já si překonám a vyběhnu do toho parna a sbírám, sklízím, co nám tady dorůstá. No a to, co nám tady dorůstá, co nám tady sklízí intenzivně ptáci, jsou ostružiny, které už některé jsou tak zralé a krásné a tmavé, že padají. Takže dneska si pozbíráme ty ostružiny a upečeme si z toho tvarohový koláč. Tak, pozbíráme to a jdeme do kuchyně. Tak jsem něco málo pozbírala, země úplně leje, ale tamhle jsem našla ještě nějaké maliny, takže ještě si tam rozbíráme maliny k tomu. Přátelé, země úplně tyčou čůrky. Prchejme se schovat. Něco mám. Na ten náš koláček tam píšou 150 gramů. Tohle typuje, že je tak půl kila, možná i více. A to nám bude bohatě stačit. Jdeme se zase schovat. Kdo mi to úřaduje Miňulko, v kuchyni? Ty si myslíš, že jsi jediná, kdo tady dělá vědecké experimenty. Já tady mám nachystáno na buchtu a víteček tady s mlýnkem. No a máš konkurenci, to je jednoduchý. A prosím tě, co tady vyrábíš? Miláčku, to kdybych ti řekl, tak tomu neuvěříš. Hmm? Takže já ti to možná po určitý přípravě řeknu, jo, ale že bych to říkal tady do éteru divákům, to by nepobrali, hele. Dobře, takže my já se... Já ti to dám ochutnat. Hele, my se vzdálíme, než to tady nameleš, aby nám to neutrhlo uši a pak se přijdeme podívat. Já ti to dám ochutnat hned, hele, už je to ve stádiu. 4 dny jsem to sušil teďko v troubě a teď už ti to můžu dát ochutnat. Počkej, tak divák se podívá, co to je. Je ti to kamera zaostří. No, zatím nevím. Ne, já ti to dám ochutnat, jako aby to na tebe účinkovalo. Mínečko, ty jsi nějak spotila, poslyš? Ježišně vedrové, ty, já jsem ve způsobu jak kráva. Jak dveřem od chlíva. Ještě víc, jako. Tak. Tady zapínám klimatizaci. Tohle spapej. A řekni mi, co tomu říkáš. Co tomu říkáš? Jako dobrý, no, ale dá se to těžko sníst, asi lepší to rozmíchat s vodou. To ti úplně nalepí na patron a na pusu ti to zalepí pusu a pak nemůžeš dát. A to ti nevadí, že tady vyrábím jedna hlodavce, jako. Jedna krysy, jedna spocené krávy. Ne, Mláčku, to bych ti neudělal, hele. Já ti to teda povím, ale slib, že to neodvysíláš a hlavně to nedávej na YouTube. Dobře. Míňulko, abych to nepoplet, to není nápoj lásky. To je elixír mládí. No tak už nás nenapínej. To je všechno, co jsem chtěl říct. To je elixír mládí. No počkej, už si to jednou pustil do eteru, tak to musíš dokončit. Podívej se, jak vypadá. Kdo bude chytrej, tak na to přijde. Tak počkej, jestli nehejbej, aby jsme něco viděli. Já jsem ho chtěl načechrat. Jo, vypadá to hezky na čechraně. Takže takhle to vypadá. Ale to vypadá jak letá káva trošku do bordo. Takhle to vypadá. Je to teda elixír mládí a já nerad vypouštím na ty internety různý kachny, jo? Člověk tam vypustí kachnu a pak prostě se za to stydí. Ne, já to nejdřív
vyzkouším a místo slibů ukážu se a když to dopadne dobře, tak tady uvidíte Vítulku, jak má černý vlasy a různý další věci. Ale ty to tady můžeš testovat třeba dalších 20 let. No, ale já to nechci. Ale divák už by to mohl testovat s tebou, no tak sakra, tak to řekni. Já to nechci ukvapit, hele. Víš co, diváci, na to, diváci na to skočej. Nenech se prosit, řekni nám, co vlastně tady máš. Hele, tady na tu složku nekoukej, to je tajná, to by mohli poznat. Ale my to chceme vidět. Ne. Vítulo, no už jsme řekli. Ale tak tohle teda neuveřejním, protože když jenom něco nakousneš, tak divák je teď právě zvědav. Já jsem vědec a nejdřív to vyzkouším a pak teprve to dávám do éteru, jo? Vítulo, no tak. Už se řeklo. No dobře, takže si odstěhuj tady ten svůj krám, když jo, nám to nechceš nejde, říct, a my si uděláme svoji ostrožinovou buchtu. Já si to tady, už jsem to vysušil, 4 dny jsem to sušil, teď to umelu, předsedím, uschovám si to. No a pak počkám, až přijdeš s prosíkem, že bys taky chtěla ten můj elixír. No to víš, že bych to chtěla, divák by to taky chtěl třeba zkoušet. No, mohli bychom to zkoušet. Milí diváci, letos už to nestihnete, tak příští rok si počkejte a uvidíte. Dobře. Tak Víteček nám dal teď slib, že příští rok nám odhalí tajemství, takže pokud nás budete, vydržíte sledovat ještě rok, tak uvidíte, jak máme krásné omládlé tváře, jak máme černé vlasy, jak se jenom blištíme zdravím. Já jsem mě slíbil, miláčku. No slíbil si, že nám odhalíš to tajemství, které tady budeme rok testovat. No to nevím, slib. Jako ono zase člověk by byl blbý, kdyby všechno odhaloval, že jo? Jo. To nevím, jako to je konkurenční výhoda, jako víš? My si to tady vyzkusíme sami. Ale to předbíháme, jako víš? Jo. Vypadá to jako kakao, viď? Vypadá to jako kávo. Hele, ještě tady mám jednu tady. Co je podle to? Je druhá složka mýho preparátu. To jsou naše elixíry. Tady to je jedna složka a tohle, víš, co to je? Počkej, nevím s tím. Vypadá to jako kakao nebo káva? Čaga. To je ta slavná čaga, kterou jsme minule chytli, jo? Takže čagu vemu, smíchám to s tímhle, tím vznikne takzvaný synergický efekt. Jo. A potom bude. A počkejte, já mám taky ještě mám dvě želízka v ohni. Jo, a tohle nám dáme taky, skřítek. Ještě já mám tady želízko v ohni. Dobře. A to sice kopřivová semínka, která jsem si namlela. A abychom využili co nejvíc těch látek, no takže to můžeme namíchat. Dávám se s tebou do party. Dobře. A rozjedem to. Jo. Super. Víteček ještě stále neodchází. Koukám na tvůj výraz a chceš mi říct, abych už vypadl, hele. A já jsem o tom přemýšlel, jestli teda to mám prozradit nebo nemám prozradit. No. A pak jsem se teda rozhodl, že ne. Jo. Protože víš, co by se stalo? No. Kolik vztahů by to zničilo? Jo. Představ si, že někdo si tenhle výrobek pořídí nebo si ho vyrobí. No. Omládne. No. Tak co udělá si první, když přijde domů? Podívá se na svého partnera. Řekne si, to nemám zapotřebí. A najde si jinýho. Jo. Teda pokud není ukotvený, že? Jo. A v lásce se k tomu partnerovi. A tak dále, jo. Ale prostě, víš, co by to najednou začalo dělat? Prostě lidi jako byli namachrovaný a tohle. To nedělá. To by neudělalo dobrotu. Takže já si to radši nechám pro sebe a potom po kapkách postupně, ale ty jsi u mě jako prim, jako, takže ty dostaneš svoji dávku, to jo. No protože to nevím teda, co bych dělala s takovým mladíkem tady potom, že? No právě, hele. To já jsem chytrý, já si nenechám tady nějakou chemikálí zničit vztah. Buď chytrá, hele, to je moje hrada na tebe, pro tebe. Tak jo, tak už se těším, až to budeme jít. Ne, to se všichni těšíme. Tak. Ale zatím můžou lidi sušit a sbírat ty kopřivový semínka a pak... Jako jednu ingredienci do naší tajné směsi. Jako jednu ingredienci. A chodit po lese a hledat čagu. Jo. Tak Víteček nám uvolnil pracoviště a můžeme se pustit do našeho dnešního experimentu. Připravila jsem si tady recept na tvarohový koláč s ostružinami. Tady mám nafutím suroviny. Kdo byste si chtěl recept zapsat? A na ten náš dnešní koláč tady budeme potřebovat 125 g změklého másla, 125 g cukru, 2 vejce, 250 g měkkého tvarohu, vanilkový cukr, prášek do pečiva, 3 lžíce vlažného mléka,
a 170 gramů polohrubé mouky. Já mám teda mouku tady celozrnnou špaldovou. No a potom budeme potřebovat ostružiny. Já jsem si ty naše ostružiny a maliny takhle poprášila trochou mouky, aby se nám neutopily v tom těstě a aby tam pěkně zůstaly na povrchu. Už mám tady nachystaný menší plech, no a můžeme jít rovnou na to. Minule mi zbyla drobenka z minulého pečení, tak jsem si to takhle chrstla do mrazáku. Takže já to takhle rovnou zmrazené dám na to. A aspoň to spotřebujeme. Tak jo, tak to je náš dnešní výtvor. Dáme to do trouby, všechno peču na 180, nějakých 20 minut a uvidíme. Tak, tady už se nám to po 20 minutkách dokončilo. No, jak to vypadá? Já myslím, že báječně. Zkusíme to, jestli je to propečené. Ještě by to chtělo. Ještě dole malinko, takže ještě to necháme. Tak jsem tomu ještě dala asi 5 minutek. Tak co tady? No já myslím, že krása, že koláček máme hotový. Koláček si dáme vychladit a pak si ho ochutnáme. Tak přátelé, tady máš kafíčko, tady mám tohle. A ještě jsem si rozmyslela, že si na ten náš koláček dáme injekci. Chceš taky? No, jestli je to sladký, tak jo. Stačí třeba jeden jenom ozdobit. Jeden ozdobit, říkám. Kříku, nezdržuj. A to je náš koláček. A přejeme vám dobrou, dobrou chuť. Dobrou chuť, teda nám. Ta koláčka se můžu dát rády. Tam jsou ostružiny, viď? Mhm. Ostružiny a maliny a tvaru. Mhm. Je to měkoučký. Ostružiny z vlastní zahrádky. Takhle si tady žijeme. Takhle si tu žijem. Věčně něco domácího. Ale to z toho moc není, protože se mi na zahradu v tom nic nechce. A co? Nic, já jsem vařený dneska, prostě to nejde nic, jako co, skřítku. Nic, tak se nabaváme a odpadneme. Byli jsme se vykoupat. Jo, pozbírala jsem si peříčka. Jo. Vidíš je tam? Jsou kachní, viď? Jo. Koupali jsme se s kachnama v Sázavě a to je všechno. Koupali jsme se s kachnama v Sázavě a večer, až se setmí, tak si nasadíme čelovky a půjdeme na zahradu. Jo, takže... Protože teďko se tam nedá žít. Tak, to je dneska všechno, přátelé. Mějte se krásně. Mějte se krásně, uvařte si něco dobrého. Běžte se vykoupat do řeky. A ahoj. A nashledanou.
Příku, to by to moc nemyslí dneska, viď? Moc ne. Elixir mladí ještě nezačal účinkovat, hele, už jsem měl dvě dávky. A já si dám ještě dvě dávky toho našeho koláčku. Jo. A ještě jednu si dám. Ještě jednu a mám dost.